Davide, jak zatím na vás působí ta kariéra, ten turnaj tady? Tak je to vysoce obsazený turnaj, vzhledem k tomu, že vlastně je ten olympijský rok, blíží se olympiáda, tak ty týmy jsou poměrně nabitý, takže pro mě je to obrovská zkušenost a jsem strašně rád, že tady můžu být a zažívat to. Je tady celkem nezvyklé zázemí, konkrétně tady v té malé hale, ve skále. Viděl jste to už někdy, setkal jste se s takovým stadionem? Tak já jsem před asi 3 lety tady ve Finsku hrával juniorskou soutěž a konkrétně tady jsem odehrál jeden zápas, takže jsem se s tím setkal už před lety, ale hodně mě to překvapilo, je to zajímavý. A celkově v té velké hale, tam jste již někdy hrál? Ne, tam jsem včera jsem hrál poprvé, takže moc pěkná hala, škoda, že nebylo víc lidí, ale třeba zítra přijde víc na Rusy. Vy jste zatím odehrál jenom pár zápasů na té mezinárodní úrovni, konkrétně té seniorské. Jak třeba na vás působí ta rychlost té hry v té reprezentaci a třeba v těch klubových barvách? Tak řekl bych, že to je daleko rychlejší, ty hráči jsou zkušenější, je vidět. Z mýho pohledu si myslím, že každá chyba se trestá, ty hráči jsou zkušený, mají své kvality a určitě je to trošičku na vyšší úrovni. Pomůže vám třeba ty zápasy v reprezentaci do těch klubových soutěží? Já si myslím, že určitě jak sebevědomí, tak ta zkušenost z těch zápasů může každému určitě pomoct. Boleslav je zatím v tabulce 9. Jaké máte plány třeba? Hlavně postoupit do playoff? Tak hlavně to playoff udělat, že jo? To je hlavní cíl a doufám, že začneme vyhrávat zápasy a podaří se nám to. Vy vlastně v tom reprezentačním mužstvu hrajete ještě s Jakubem Klepišem. Dáváte si třeba nějaký rady nebo něco podobného? Tak Kuba párkrát ke mně promluvil během třeba tréninku nebo zápasu, když vidí, že něco jsem dělal třeba špatně, tak myslím si, že jako zkušenější starší hráč se mi snaží pomoct, takže pár rad proběhlo. Děkuji.